počítá. Vy 2017 na mě nepomnává. Pět? Nic, tak ještě nebudu. Já to mám, já to vidím, na těch vidlích, ty vole, tam není jediná muška, nic, ty vole. Já když se to vrátím, tak ta motorka musí být zítra ráno zastakovat. Jasně. Vidím mrtvolky, co jako živý, kdo tam byl, tak to teda má s náma zopakovat. Je to tam podle trasy nějakých 205 kiláků mám, prostředku máme oběd, domluvená taková příjemná stylová restaurace v Řeznici, chlapi nějaký zudávají do navigace, tak když jsme se nějak nedej bože strhli, tak se potkáme na obědě. Dneska dokonce mají zvěřinový den, takže ten, kdo má rád zvěřinu, tak se přijde na své, ten, kdo ji nejí, tak se dá něco jiného. Si rád rybu. Musí se rád třeba rybu, jestli budou brát. A nějaký odřeniny, nedej bože, větší zranění. Já se to snažím věc první, doufám, že tam trefím. Zdenek Kačer tady na tom Varaderu, to je poslední. Bohužel má navigaci servisu. Tak já pojedu poslední a... Nějak, dobrý, technicky se to vyřeší. Vždycky jsme nějak dojeli, takže myslím, že i dneska se úplně nerozprchneme po té republice. Hele, já vždycky dám trasu tam. A zpátky? Zpátky, že zpátky, kdo chce většinou. Se to roztrháváme, že tam dám zpátky ráno. Jdeme dálnice domů a valí to a nebo tehdy řekneme, jestli to tam, jestli to tam. Tak zase ten to pojede, to bude valit, právě se tady za hodinu, ten to pojede publikatek, tak je tady. A kdo tam byl, tak do mě se nemusí. No, tak počká venku, bude hlídat.
na chvílání, no, tak to vás zdaří. Tak tady je to proto spořený úplně. Dobrý. No já bych řekl, že nás je místo. To není knedlík, že jo? To je podvod, to je. Jo. Tak dobrou. Dobrou. Dobrou to máš půl. Ale je výborná. Já cítím. Ona je hladová doma. No, ani doma ona maká. Je práce, jo. Mě musí vydělávat. No. Udržuje dobrou náladu. Na. A ty útělky, ty mají hezky. To je poprvé, co jsi? Kde je moderně budělý tunel? Tam? Já jsem ho vyšla s kolegou. Hezky zajímavé.